Jeden z programů se nazývá Promůzko skrytou kamerou. Děti se na chvíli stanou mladými přírodovědci, vydají se po stopách různých živočichů, vyskytujících se na území chráněné krajinné oblasti Broumovsko. Poznají další pobytové znaky živočichů, které třeba dosud neznali. Jak houká vír? Komu patří taková lebka? Které zvíře okusuje mladé výhonky listnatých stromů? A které zvíře je v České republice nejrychlejší? Odpovědi na takové a další zvídavé otázky dostanou děti právě při vzdělávacím programu Broumovsko skrytou kamerou. Dozví se, jak funguje fotopast a jak je možné ji využít ke sledování živé přírody. Uvidí unikátní záběry pořízené v chráněné krajinné oblasti Broumovsko. Při jednotlivých aktivitách dbáme především na to, abychom podpořili spolupráci ve skupině, aktivní přístup k informacím a pozitivní vztah k přírodě.